schovám a řekneme si, co tam bylo, jo? Musíte se soustředit. Ty nám teďka něco ukáže. Tak, chvíli se pozorně. jenom dívejte. Prohlížejte Jenom si, co dívejte. tam všecko Jenom se je. dívej, co tam je za věci, jo? No, no, se dívá do zrcadla. Co je tam ještě? Brýle, čepice a co je tam ještě? Knížka. Tak já to schovám a znova to vyjmenujem, jo? Tak a Eni, co Co tam tam bylo? vlastně všechno bylo? Ne. Nekoukáme se už, to je právě trénink paměti. Co tam je zase schovaný, no? Zrcadlo tam bylo, ano, co tam ještě bylo? Knížka. Olí, ne? Kráp tam byl, aha. Čepice. Co tam ještě bylo? A Olí říkal brýle. A co bylo na tom zrcadlu, Roman? No. Co bylo za zvířátko? Balon a klap. Co to je za zvířátko? Balon a krab. Krab. No výborně, jsi